Tiež ďakujeme a posledný prednášajúci dnešného dňa Jan Gregor zo spoločnosti ProISP SRO, call centrum pre ISP providery. Tak, a než sa Jan Gregor pripraví, Honza Gregor, tak ja trošku okomentujem jeho prednášku. Najhoršia situácia pre zákazníka nastáva vtedy, pokiaľ sa objednaná služba prestane fungovať a on nemá príležitosť nahlásiť nejakú poruchu v ktorúkoľvek dennú alebo nočnú dobu. A pokiaľ sú telefóny smerované na technikov, ktorí v prípade výpadku potrebujú riešiť ten problém, tak a nepotrebujú sa venovať vysvetleniu, prečo to nefunguje, tak to je tiež špatne. Takže spoločnosť ProISP vám ponúka službu call centra, ktoré funguje v režimu 24/7 365 dní v roku. A tam sa zákazníci v prípade výpadku alebo nefunkčnosti služby dovolajú a vy sa vyvarujete toho, že by sa treba v sobotu, nedeľu nikam nedovolali a naštvaní si hľadali nového poskytovateľa internetu. Takže pokiaľ si pripravený, Honzo, môžeš. Tak, ďakujem za úvodní slovo. Jak už Míla předeslal, mé jméno je Honza Gregor. Vznikali jsme, nebo to na ten projekt vznikal z nějakého podhoubí ISP segmentu. Sami jsme poskytovali internet kolem roku 2004. Jsme začali s podnikáním, následně později postupem času nás akvizoval jeden větší provider a díky této spolupráci jsme začali rozvíjet myšlenku profesionálního call centra, kterou jsme chtěli už nabízet trhu a proto jsme do toho šli s touhletou vizí. Společnost pro ISP je člen Združení ISP Alliance, což je víceméně serviska pro ISP providery. Využíváme softwary, které Alliance nabízí. Jeden z našich dalších projektů je ISP Market, což je nějaké tržiště a prostor, kde se střetává poptávka s nabídkou po hardwareu nebo službách. Proč call centrum? Došli jsme k tomu pomocí nějakého přirozeného vývoje. Jak firma vznikala, tak postupně se začaly přidávat nové a nové okruhy podnikání a postupně vznikl nějaký požadavek na centralizaci tohoto řešení. Zároveň díky tomu, jak firma roste, rostou s ní i technici, takže byl požadavek na specializace těch techniků a chtěli jsme vlastně odtrhnout takovou tu kouli, kterou měli u nohy a to je běžná komunikace se standardními retailovými zákazníky, kteří se na techniky stále obraceli. Díky tomu jsme vlastně technikům stáhli telefonní čísla, dali jsme je na naše první zákaznické centrum, kde jsme měli krabici z 10 telefony a začali jsme pracovat právě na nějaké takové centralizaci. Další důvod, proč call centrum, byl ten, že jsme měli nějaké služby, které potřebovaly podporu 24/7, ať už nějaké krizové služby, například pro policii České republiky, nebo nemocnice, nebo státní segment, nebo eventuálně automobilky. A historicky jsme technikům přidávali nějaké koruny, aby zvedali telefony po své pracovní době, eventuálně v noci, což samozřejmě mělo za následek ten, že se zákazník občas nedovolal, technik, když zvedl ten telefonní hovor, tak kvalita byla prachbídná, takže díky tomu jsme si řekli ne a z takového toho neduhu jsme udělali víceméně konkurenční výhodu a call centrum a podporu 24/7 jsme začali nabízet i rezidentním zákazníkům, kteří platí plus minus 300 až 500 korun, takže nějakých 15 až 20 euro. Z mého pohledu je důležité, aby zákazník měl možnost si jít někam postěžovat. A to ať už telefonicky nebo osobně. Pokud tuhle tu možnost nemá, tak samozřejmě hledá nějaké řešení. Nejhorší situace je, pokud zákazníkovi nefunguje služba a on nemá kam se dovolat, protože zrovna váš technik se věnuje řešení problému. Zároveň začíná teďka být takový i trošku generační rozdíl, kdy starší generace se primárně snaží komunikovat
pomocí telefonu nebo osobní formou. Mladší generace už dává víceméně přednost nějaké online komunikaci, ať už pomocí Facebooku nebo nějakého online chatu, nebo rostou nám i hlášení servisních poruch pomocí e-mailu. Je to víceméně logické, protože v dnešní době má každý smartphone, takže pokud někomu nefunguje internet, tak napíše e-mail, nebo eventuálně jde na stránky, protože hledá kontaktní telefonní číslo, které primárně nemá vložené v telefonu, a pokud mu na stránkách vyskočí nějaký online chat, tak rovnou ten požadavek odbaví online, aby nemusel někam telefonovat nebo něco řešit osobně. Tak, jak jsme vznikali? Víceméně na začátku, jak jsem říkal, jsme byli internet service provider, tudíž zákazník měl přímý kontakt na technika. Pro zákazníka je to velmi super a komfortní řešení, protože když má štěstí a dovolá se, tak hovoří s fundovaným člověkem, který zná tu problematiku a většinou byl i osobně u té instalace, takže to místo zná. Bohužel zákazník si neuvědomuje, že ten technik má nějakou pracovní dobu, takže předpokládá, že když bude volat od 6 nebo od 5 od rána do nějakých 10-11 do večera, tak vždycky očekává, že ten technik mu bude k dispozici a bude se mu snažit pomoct. Samozřejmě pokud máte lojální zaměstnance, lojální techniky, tak to nemusí být problém, může to fungovat. Problém nastává, pokud máte nového technika, který na to není zvyklý, takže občas nějaký telefon zahodí, nevezme nebo něco podobného. Zároveň technik leze po střechách, tudíž zvedat hovor je pro něj nekomfortní, občas i nebezpečné. Kvalita toho hovoru je víceméně nic moc, protože v pozadí jsou slyšet nějaké ruchy, šumy. Zároveň technik nemá po ruce nějaký poznámkovník, kam by si napsal ten servisní tiket, a často se stává, že ten úkol je nějakým způsobem vyprokrastinován, tudíž že na něj technik zapomene. Tohleto jsme si uvědomili relativně brzo, že tohleto není šťastné řešení, takže jsme se posunuli na pobočku, to už jsem tady nastínil. Postupem času jsme si řekli, že ta krabice s těmi telefony není úplně ideální, tak jsme nakoupili za desítky tisíc GSM-kovou ústřednu, do které jsme ty SIM karty dali, takže na začátku jich tam bylo 12, pak 18, pak 24. Mělo to ten neduch, že díky tomu, že ty SIM karty byly vedle sebe, tak se vzájemně rušily a kvalita hovoru byla opět prachbídná. Zároveň jsme řešili problém, díky tomu, že jsme otevírali další a další pobočky, tak jak ty hovory dostat z toho centrálního místa, kde seděla ústředna, na pobočku, aby jsme věděli, že ten hovor byl nebo nebyl odbaven. Samozřejmě zvonilo to na všech pobočkách současně, ale už jsme neměli zpětnou informaci, jestli daný pracovník ten hovor obsloužil nebo ne. Pobočky jsme rozšiřovali až do počtu 7. Víceméně měli jsme jednoho administrativního pracovníka, který byl tahoun, který se snažil ty hovory odzvedat za ostatní. Tudíž všech zbylých 6 pracovníků čekalo, jestli to primárně ta holčina zvedne nebo nezvedne, nebo jestli to zákazník položí. Takže díky nějaké virtualizaci jsme začali sledovat statistiky a viděli, jak ty hovory jsou odbavovány a nejsou odbavovány. Kolem roku 2014 jsme si řekli, že tohle to není opět správná cesta, takže metodou pokus omyl jsme došli víceméně k řešení, že jedinou a správnou cestou bude chopit se toho profesionálně, postavit call centrum, které bude fungovat v režimu 24/7 a nabídnout jej trhu. Náš okruh by se nechal rozdělit na dvě hlavní části. První je aktivní telemarketing, druhý je pasivní telemarketing. Jak už název říká sám za sebe, tak aktivní telemarketing, aktivitu vykonává operátor, v případě pasivního telemarketingu čeká na příchozí hovory od zákazníků, takže hlavní portfolio, standardní navolávání, ať už studené kontakty, nebo nějaký upsell nebo crosssell nad vaší zákaznickou databází. Naši operátoři jsou schopni dohodnout schůzky vašim obchodníkům, to znamená proklestí se přes les administrativních pracovníků, eventuálně asistentek a sekretářek k nějaké kompetentní osobě, která má rozhodovací pravomoc. Jsme schopni obráceně prověřit fungování vaší zákaznické linky pomocí nějakých mystery callů, kde pak zpracujeme analýzu a v případě nějakých návrhů na zlepšení vám tyto doporučení předáme. Řešíme inkaso pohledávek a zastavil bych se trošku u hovoru spokojenosti, protože z mého pohledu je to alfa a omega nějaké kooperace s vašimi klienty.
protože v dnešní době a v hyperkonkurenčním prostředí je stále komplikovanější si zákazníka, ať už udržet nebo zákazníka získat. My ve své vlastní síti voláme zákazníkům do 14 dnů po provedení instalace, jestli byl spokojen s přístupem technika, s tím, jak mu služba funguje. Voláme na servisní výjezdy do 3 dnů, protože často, když se řeší nějaké výpadky na síti, tak technik udělá nějaké placebo, to znamená, veme Wi-Fi router, vymění krabičku za krabičku a často ten problém může být někde jinde. Já si pamatuju zhruba rok zpátky na konferenci, tady kluci z VF Metalu měli domácí chůvičku, která sundala víceméně celou hotelovou Wi-Fi. Zapínali ji pouze v nějaké určité okamžiky, takže dohledat takovýhle problém je celkem komplikované. Zákazník vám dá jednu šanci, abyste opravili jeho nefunkční internetové připojení a pokud se jich chopíte tím stylem, že nevyřešíte jeho problém, tak zákazník jde a hledá konkurenční řešení. To gro, co děláme, tak jsou právě hlavně pasivní hovory, kdy naši operátoři zvedají vaši zákaznickou bázi, zvedají vaším jménem, takže zákazník má takovou jakoby důvěru, že se dovolal k vám do společnosti, operátor zapíše požadavek do nějakého tiketovacího systému, eventuálně zná nabídku vaši, kterou tomu zákazníkovi přednese a je schopen vyřešit i nějaké běžné administrativní věci. Samozřejmě pokud neví, jak dál, tak to přehazuje na vaše administrativní síla, vaše administrativní pracovníky, kteří zákazníka druhý den kontaktují a problém vyřeší. Proč outsourcing služeb? Ten hlavní důvod je ten, že operátor je šérován mezi více projektů, to znamená, jsou tam nižší náklady, než pokud byste měli svého vlastního operátora, kterého byste platili na měsíční bázi. Zároveň všechny naše hovory nahráváme, takže se snažíme stále erudovat tým našich operátorů, aby ta kvalita hovorů odpovídala požadavkům našeho zadavatele a snažíme se pomocí toho dělat nějaké drobné úpravy call scriptů nebo toho, jak se ten operátor má k zákazníkovi chovat. Zároveň, jak jsem říkal, je stále komplikovanější marketing, takže je potřeba u toho zákazníka bojovat a snažit se, aby byl spokojen. Já mám takovou oblíbenou studii, kterou jsem četl někde na internetu, že na zákazníky denně působí okolo 5000 marketingových impulzů. Jsou to různé reklamy na oblečení, na notebookích, takže ten člověk je marketingem víceméně přesycen. Občas reaguje i neracionálně, ale na základě emocí, takže velmi super věc je pracovat s nějakými doporučeními nad tou vaší zákaznickou bází, aby vám váš zákazník přiváděl nové a nové klienty. Zhruba, pokud se mám dostat na čísla, tak my měsíčně připojujeme okolo 400 nových zákazníků, 400 nových služeb a tomu máme zhruba něco kolem 100, takže nějakých, dejme tomu 25%, kteří jdou na základě nějakých našich marketingových aktivit, ať už obchodníci, ať už telemarketing, ať už nějaké letákové kampaně a zbytek jde hlavně díky kladným referencím a zkušenostem, že zákazník má službu a má rychlý servis. Fungujeme ve třech režimech, základní helpdesk, primárně v pracovní době od 8 do 5 hovory jdou k vám, po pracovní době víkendy, svátky jsou směřovány k nám. Rozšířený helpdesk je o tom, že v pracovní době hovory primárně zvedáte vy, ale když přijde nějaká špička, administrativním pracovníkovi přijde zákazník na pobočku, tak ty hovory přepadávají k nám a my je odbavujeme vaším jménem. Plnohodnotný helpdesk, tam je to víceméně otočené, to znamená, primárně zvedáme my a je nastavený zpětný přepad k vám. Když řešíme technickou podporu pro jednotlivé partnery, tak jim řešíme zároveň dohled nad sítí. Takže operátor během noční směny má puštěný váš monitoring a v případě, že máte nějaký výpadek služby, tak alarmuje vaše techniky, kteří v nočních hodinách jsou schopni řešit nějaký výpadek, ať už na VIP zákazníkovi, nebo eventuálně na nějakém kórovém prvku síti. Není to o tom, že technik se vám ráno v 7 hodin probudí, uvaří si kafe, do 8 hodin hledá závadu,
zjistí, že je vadný spoj, vyrazí někde do nějakého servisního kontejneru, je 2 hodiny v autě, vrátí se, instaluje spoj a máte víceméně celé dopoledne nefunkční část sítě. Když ten operátor toho technika zbudí během noci, tak ráno, do rána už ta služba může být funkční a zákazník pak nemusí ani vědět o tom, že máte výpadek síti. Benefity call centra. Víceméně, už jsem tady říkal, nahráváme všechny hovory, snažíme se ke každému zákazníkovi přistupovat individuálně. To znamená, každý zákazník má u nás frontu, která se chová dle toho, jak vy si přejete. Jsme schopni zajistit IVR-ko, což je taková ta klasická plechová pusa, která je na každém call centru. To znamená, dobrý den, dovolili jste se někam, váš hovor si nahrajeme a v případě, že nechcete, zavěste. Kouzla IVR-ka spočívá v tom, že když máte nějaký globálnější výpadek na síti, jste schopni nahrát nějakou rychlou hlášku, kterou dáte zákazníkovi před ten hovor, takže ho informujete o vašem výpadku, pokud zákazník volá kvůli tomuhle tomu problému, tak většinou zavěsí, protože ví, že o problému víte, že ho řešíte. Pokud zákazník volá kvůli nějaké jiné věci, tak v hovoru normálně dále pokračuje. Super věc, kterou strašně oceňuji, tak je panel operátora online komunikátor. Díky tomu máme operátory prakticky kdykoliv online, protože jim stačí internetové připojení a nějaká náhodní sada, takže tu mají i operátoři doma. Využíváme to hlavně, když přijde nějaká krizová situace, tak se operátor, který je třeba doma, přihlásí do front a ty hovory zvedá. Zároveň jsme schopni stáhnout ty operátory z jiných projektů, kteří se věnují třeba aktivnímu telemarketingu, vymáhání pohledávek a ty hovory pak odbavují v rámci nějakého turborežimu. Jde hlavně o to, aby se ten zákazník dovolal a dostal informaci. Funkci Mobility Extension také velmi rád využívám, protože nechci, aby retailový zákazník měl na mě přímý kontakt, takže když s ním potřebuju komunikovat, zavolám na ústřednu pomocí klapky, zákazníkovi volá ústředna, v případě, že se nedovolám, zákazník volá zpátky na call centrum. Máme SIPTrunk s mobilním operátorem, věřím, že tohleto řešení by se nechalo aplikovat i na Slovensku. Jedná se o to, že na úrovni operátora směřujeme GSM-kové telefonní číslo do VoIPka, takže z jednokanálového hovoru získáme nějaký 18-kanálový, takže se najednou z jednoho zákazníka, eventuálně druhého v pořadí, dovolá na to mobilní číslo až 18 lidí, takže pokud je na druhé straně dostatečná operátorská kapacita, tak jsme schopni řešit i nějaké takovéhle krizové stavy a krizové výpadky. Inteligentní fronta nepřijatých hovorů, to se nám právě osvědčilo v případě našich poboček, kdy telefon zvonil historicky na několika místech najednou současně, tudíž ti administrativní pracovníci viděli na liště telefonu, že má nepřijatý hovor, ale už neviděli, jestli to zákazník vzdal, nebo jestli to zvedl někdo z kolegů, takže jsme pak ten lidem nevolali zpátky, ale díky této inteligentní frontě, kterou vidíme vlastně v nějaké online web-based aplikaci, vidíme, jestli se ten hovor uskutečnil nebo neuskutečnil. Zároveň, když zákazník se nedovolá na první pokus a volá po druhé už má štěstí, ten hovor se uskuteční, tak ten hovor z té fronty nepřijatých hovorů zmizí. Co se týká referencí, aktuálně zvedáme asi kolem 25 firm v České republice z zajímavých referencí. Můžu víc například společnost TP-Link, kde jsme jim nějakou dobu řešili servisní podporu pro jejich zákazníky, takže takové ty běžné problémy a požadavky na konfiguraci routerů, nebo že zákazník nevěděl, kam se má posunout. Zároveň tam máme i velké společnosti typu GrapeSC, eventuálně Tlapnet. I slovenského partnera máme, společnost Chatsanet, kterému zvedáme hovory. Posledním projektem jenom v rychlosti ISP Market, jak jsem tady předeslal, tak je to nějaké místo, kde můžete prodávat nějaké vaše vysloužilé zařízení, které máte skladem, které by třeba mohly být prospěšné pro někoho dalšího. Takže já využiju možnosti jako kolego, jestli má někdo nějaký dotaz. Pracujeme na tom. Primárně řešíme noc, ale už pracujeme i na tom, aby jsme měli slovenské operátory, jednáme s jedním slovenským partnerem, který by vlastně ty hovory ve slovenštině měl být schopen odbavit v té hlavní pracovní době. A po maďarsky? Ne. Tohle dá, že bys chtěl dělat ty? Ještě nevíš, po maďarsky nevím. Po rusky by som možná dal. Takže je to všetko? Tak já bych som Honz...
Máme tam ešte nejaký dotaz? Nie. Takže ja by som Honzovi poďakoval.